Čauko, kupuju si hrob, Graffiti a Tupek je název tohohle videa a opravdu v tomhle videu se všechny tyto věci objeví, tak doufám, že tě to pobaví, popřípadě trošku inspiruje. Díky. Star Tornado Hunter. Jo, já jsem na cestě do práce, dneska mě čeká výzva s velkým V. Přijede do Mrda... Přijede do Brna za mnou borec až z Ostravy. Má nějakou strašně škaredou kérku Tupeka a chtěl by to vyspravit. Udělat nějaký refresh, no celý to opravit prostě. Původně se mi do toho moc nechtělo, ale borec je z toho hodně nešťastný, takže spíš chci mu jako pomoct. A druhá věc, dělám to i trošku z ješitnosti, jestli z toho škaredýho chci udělat to pěkný, takže se na to půjdeme v rychlosti podívat, ukážeme si hlavně před a po, to bude úplně dostačující. Řekni dobré ráno, Oline. Dobré ráno, Oline. Tak, pořádku. Čau. Dneska jedeme na Graffiti Jam v Brně, který pořádá Graf Shop. Je to na Reneské třídě. Už se těším na tu vůni barvíček. Doufám, že nám vyjde počasí, nebude pršet. Zkusím vám to trošku potočit. Čekám na kamoše až do vody. Ho vyzvedávám. Nicméně koukej, co jsem si pořídil. Obal na phone. Dívej. Škoda, že Číňani neumí diakritiku. Nicméně je to výstižné a ten obal mám strašně rád. Co na to říkáš? Here we go. Pomalu vyplňujeme, ty vole, trvá to. Dusno jak cip, hraje rap, asi bude pršet, ale je krásně barvivodní. Máme hotovo. Hotovo, zmoknuto. Čus. Když cípnu pod lavičkou, vole. Trocha vody. Pane bože. Dobře zmoknu, no, ale tak vlasy nemám, ale nejhorší je, že pleš nemá stěrače. Nejdřív jsem byl spocený a teď jsem zmokl jako slepica.
Víš, co se říká, když prosíš, měl bys si i poděkovat. Kecám, byl jsem jen čůrat. Odlot! No, jak můžeš vidět, podle té modré tady vlevo v rohu, tak je nádherně, neprší. Takže, jak už vyplývá z názvu, my se jedeme podívat na mé hrobové místo, které si zařizuju a neumírám. No, je to v jedné malebné vesničce, kterou asi nebudu radši jmenovat, tyjo. Ještě mi tam budete jezdit házet kytky předčasně, což bych teda nerad. A Versace Biggie brýle si vyměníme, to už nosí i Jarda Kotlar. Tak zkusíme trošku HMko nahodit za hubičku. Zpomal děti, super radar. Já myslím, že tady jsou děti dost zpomalený. Já ještě ty brďo chudáci. Bych je zpomaloval já. Nicméně vezu ještě. Jsem zaúkolovaný, nemůžu jet jen tak přece, takže madraci. No, každopádně je teplo, takže klimatizujeme. Máme auto v plný výbavě, jak vidíš. Nádherný podnikatelský život. Nezáviď. Podívej se, madrace předána, větrák taky. V dnešní době furt ještě funguje barter, takže jsem dostal čerstvý kopr. Takže teď budu mít kopr. Budu dělat caciky. No a dostali jsme ukrajinskou vodku, hlíbný dár. Že se dlouho neuvidíme. Tak týden. Dáme si hřebíček do rakve. Tak jo, kde pak my to máme? A všechny hroby stejný, no, najdi svý místečko. Dívej se. To je vončo. Tady takhle dvouhrob jak víno. No, a toto je moje. Zde leží Olin, vyhnal, Syn Boží, srdce ze zlata, dobrák a poctivec. Ale pěkně mi na to svítí. Výhled lek lůzk. Čosi. To nemám ani z balkónu, tak pěkný. No, měli bychom se tu chovat tiše. Já teda si myslím, že asi nikoho nezbudíme, ale budíš. No, tak jsi to viděl. Každopádně, normálně bys nevěřil, ale pronájem toho hrobu na 10 let stojí 1000 korun, ty brďo. Vem si, co to je za krásný peníz. Kolona skrz nějakého dementa, to je úžasný. Tak zablokovali jsme křižovatku, protože tam stojí nějaký kokot. No, já se stavím po cestě ještě za automechanikem. Nicméně, řekni mě, ty brďo, co to je za cenovku? Jako 10 let za litr pronájem hrobu, to je krásný. Co si za ty prachy jako pronajmeš za litr na 10 let? Špendlík? Hodně dobrý, hodně dobrý. Místečko je pěkné, slunné, tam se bude dobře bydlet, jo. Tak se na to podívej, na 10 let, jak jsem říkal. Podepsáno. Jdem to hodit na úřad. Yeah. Smlouva je podepsaná, předaná, z hrobu už není úniku, teď to je zaplacený. Ať víš, do čeho jdeš, jak se říká. To je pro naše všechno, Vicka. Díky za pozornost, čau.